Dále. Dobrý den. Dobrý den, buďte dál. Posaďte se. Já mám takovou prosbu na vás. Povídejte. Já si dělám totiž autoškolu. A potřebovala bych si udělat všechny ty testy. Jasně. Na krev, moč. Jasně, jasně, protože toto vyšetření, tak si vás prohlídneme, to je v pohodě. A platí se toto, nehradí pojišťovna tam pak u sestřičky venku. Myslím, že to je 500 korun asi. Takže si vás teď proklepneme. Můžete se, pojďte se posadit. Postavte si, prosím vás, bytíky, předpažte, zahněte si levou rukou na nos. A zkuste to ještě jednou. Jste málo minula. Pravým ukazováčkem si sáhněte na nos. Zkuste natáhnout ruce. Nic nebojí, všechno v pořádku. Usaďte se, já si to poznamenám, aby to nezapomenu. Krev vám nabere sestřička, já vás můžu poprosit. Všechno v pořádku?